No, děkuji. Jo. Vítám vás u dnešního vlogu. Dneska máme slavného hosta. Slavného? Ano, slavného hosta, který natáčel jedno video, které má už teď necelých 20 000 shlédnutí. Toto video určitě všichni znáte. Dobrý den, moje jméno je David Toupal a hledám holku. Hledám holku takovou, která by mě milovala takového, jaký jsem. Jo, vy už jste tady, dobře. Viděli jste to video? Opravdu? Ale ne, dobře. Máme tady zvláštního tady hosta, David Toupal, já jsem úplně šťastný, že tady ten host bude. Jo? Dobře, takže přivítejte hosta, pana mistra Davida Toupala. Takže přivítejte známého youtubera, dobře? Davida Toupala, pojďme. Dobrý den. My jsme se nikdy neviděli. Ne, zcela. Nikdy? Ne, nikdy jsme se ano, je to David Toupal, je to opravdu on. Pojďku na Facebook. Dobře, tak. Jak jste dokázal mít 20 000 shlédnutí u svého videa Hledám holku? Je to zcela prosté. Stačí všechny spamovat, aby se na to podívali, a ty, co se na to nechtějí podívat, musíte k tomu donutit se podívat. A řekněte teda nějaký typ, jak je donutit? Třeba jim házejte vajíčka na barák, dokud se prostě nepodívají. Dobře, takže super, první otázka byla správně odpověděna. A teď jdeme na další. Opravdu ještě hledáte ho? Ne, přišel jsem na nový žánr. Kluka! Tady! Dobře, to si necháme až na potom, až po videu. Krasevče. Dobře, další otázka. Počítal jste, že budete mít tolik? Ne, počítal jsem, že budu mít mnohem víc. Dobře, inspiroval jste se podle někoho? Ano, inspiroval jsem se podle jednoho buzíka z Nového Jičína. Podívejte se, Hledám holku, hned první odkaz. Můžeme ukázat ukázku. Teď měl dělat se mnou těma rukama. Dobrý den. Moje jméno je Martin Horut. Je mi 24 let. Jsem z Nového Jičína a hledám holku. Hledám holku, která by mě milovala. A to je vlastně důvod, proč jsem se rozhodl natočit toto video. OK, jsme zpátky. Tak. Mistře. Chci se vás zeptat, budete pokračovat ve své tvorbě? Ano, budu pokračovat ve své tvorbě. Ale jenom, že jste kreten, tak? Nejsem kreten. Dobře, budu vám věřit, ale důvod, proč nemůžete točit na tomto účtě? Neboť jsem dement a zapomněl jsem heslo a uživatelské jméno. Pěkně. Dobře. Proč máte tolik sluchátek? Aha, jenom jedno. Dobře. To jsou moje beaty. Jo! To jsem ale nechtěl, sorry. Opravíme potom. Fuck. I'm swagger. No to vystříhneme. Dobře. Ozvalo se vám po tomto videu několik holek? Byly v nich holky, ale i kluci. A převážně teda kluci. Holek samozřejmě bylo mnoho, ale přešel jsem na kluky, takže jsem radši, když je tam mnoho shlédnutí od kluků a hlavně komentáře v typu "Jsi sexy draku, budeš se mnou chodit." Dobře, otázka. Založíte nový účet a začnete točit nové videa? Ano, založím nový účet. Bude se jmenovat Gay a spol. A spol myslíte kým? Jeho! Cože? Vy mě vemete do své nové show? Ano, nevezmu. Nevezmu. Otázka je pravda. Ano, a teď začnou pár věcí, což jsme se dohodli, že tady s Davem Ano. budeme natočit jednu sketch. Dobře? Ano, jednu sketch. Takže se těšte, určitě se dívejte dál. Zatím. Ahoj.
čas dál si běží svůj maraton. Někdy se cítím starší nežli on. Takže super, děkuji, že jste sledovali tady to video společně tady s Dachčou. Můžu. Ano, děkuji. Naschledanou. Chceš se mnou podat ruku? Ne! This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. I'm sexy and I know it. Dobře, doufám, že se vám líbil tady ten díl, taková menší show, dá se říct. Dobře, pokud se vám tady to líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář potěší, sdílnu určitě pod video tady krasavce, to tam pošlu párkrát možná. Dobře, je to opravdu on, nevěřte mi, klidně vám to je jedno, protože to je on. Je vidět podoba, trošku. Změnil se jak svině. Před kolika lety to bylo vlastně natočený? Rok? Něco? 2 roky? Dobře, tak super, že jste tady to svídli a ahoj.